mi někdo hodí to střevo do piva, tak budu... Tak jestli hodíš to střevo do čaje s rumem, tak budu taky... Jo, tak dobrý. Ano, takhle. Já dobře. Ano, to udělám. Taky. To dělám. Tak to dělám úplně. Ale to se jenom taky právě dopadne se jí. Jaj. Vydal se můj srdce. Viděl. Já mám viděl. Děkujem, tady to nám Jo, tak já. Děkuju, ale já za chvilku budu potřebovat. Tak mám jistý. Pozornosti a ještě ne, ještě pojď, ještě tak 2 dělám. No, tak musíme šetřit špejle, ale už je vlastně. Co špejle? 2, hele, uděláme. A boj, jo, a ta nejde nevhodná. Kdo to sem dal? To je konec, prosím vás. To je ale hrozná práce. Takovej pařez.